než úplně krásně zahájíme tady tu krásnou naší akci. Tak pojďte, víte co? My si zahrajeme takovou písničku, oni to vůbec neznají, ale možná to kdysi ty velký dělali ve školce. Tak kdo se chytne, zpívá se mnou. Ale všichni to budeme ukazovat a pozor na mikrofony. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos, znáte to? Tak se jdeme rozehřát, můžu i dospělý, jinak tady zmrznem. A jedeme a hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos, zpíváme a hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos, hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, pusa, nos. Už je vám teplejc? Perfektní, tak to zvládneme. Tak to zvládneme, dobře. Tak my si připravíme všichni zvonečky. Vy taky si připravíte zvonečky. Teď jsme se rozehřáli, no a za chvilku můžeme začít. Vážení pelřimáci, vážení přespolňáci, milé děti a hlavně milí prvňáčci, jménem města Pelřimov, kulturního zařízení Pelřimov a základní umělecké školy Pelřimov vás vítám na Masarykově náměstí při již tradiční akci rozsvícení pelřimovského vánočního stromku. Ahoj! No to bylo slabý, tady je málo těch prvňáčků a málo dětí. Ahoj! Super, tak teď už jsem vás konečně slyšela. Vám asi ty pusinky trošičku zamrzly, mám pravdu? Tak komu je velká zima? Už teď nebudeme tam tu písničku, to se sem už nehodí, teď už jsme začali oficiální program, ale tak si můžete trošičku poskočit, můžete se trošičku zamačkat ručičkama, můžete klidně i tancovat, no a hlavně můžete i tleskat, protože i to tleskání vás krásně rozehřeje. My vám zaspíváme již tradičně pár adventních písniček, které budou proloženy i písničkami dětskými o těch Vánocích, které nás za chvíli čekají.
No a také to budou písničky, které zpívají o tom příchodu toho Ježíše Krista. První písnička, protože dneska je první adventní neděle. My tady máme krásný adventní věnec, vidíte ho všichni? Jenom vy první asi, že jo? Já ho potom zkusím ještě dát nahoru, abyste ho viděli. Tento adventní věnec vyráběli seniori z Pelřimovského domova pro seniory. No a až přijde pan vikář, tak nám zapálí tu první adventní svíčku. Ale ty svíčky jsou čtyři. Víte to, že jsou čtyři? To je správný, protože i čtyři adventní neděle jsou. No a ta poslední se jmenuje Zlatá. Teď je ale začátek adventu. Tak my si zaspíváme, jak už jsem řekla, ty adventní písničky. No a jako druhá písnička bude pod číslem 36, to vám vůbec asi nic neříká, ale my víme, že už to bude písnička 4 adventní svíce. My jsme si pro vás každý rok vždycky něco připravili, že se něco naučíte, něco si tady řekneme a něco se naučíme. Jak jste mohli slyšet první písni, to je taková krátká litanie, krátká modlitba. Tam jsme zpívali Pane smiluj se, Kyrie eleison. A já jsem začínala a děti mi dělali ozvěnu. Jinak se taky tomu říká repetice. Tak my se dneska naučíme, co to je repetice, my si zahrajeme na tu ozvěnu. A právě i v této písničce, pozor děti, to je strašně důležité. I když tu písničku neznáte, tak vy to zkusíte po mně opakovat. My budeme vaši předzpěváci a vy budete dělat tu ozvěnu, tu repetici a zkusíte zpívat s náma. Ano, pomůžete nám? Dobře, tak já vám vždycky ukážu, tak dávejte pozor. My začneme a pak budete zpívat vy s náma. Yes.
Perfektní, tak už zvoníte, už jste se vzali ty zvonečky i rolničky. No a my teď dáme právě nějakou tu dětskou písničku, třeba ji budete trošičku znát. Třeba ne. A když ne, tak se ji naučíte, nebo aspoň třeba, no myslím, že se ji naučíte, protože ona se jmenuje Předvánoční. Nás čekají ty Vánoce, těšíte se na Vánoce? A těšíte se na čerty? Vy se netěšíte na čerty? Určitě jo. No a když jsme u těch čertů, tak já vás všechny pozvu sem v úterý na čertovské rojení, protože já jsem nedávno byla v pravém pekle, děti. Byla jsem v čertovině, v pravém pekle v podzemí. A představte si, ten Lucifer s tím Kleofášem se sem na vás chystají. Oni z té čertoviny, z toho pekla vysílají ty nejzlejší a potom taky ty nejhezčí a nejošklivější a nejdobřejší čerty. No a podle města, kde děti hodně zlobí, tak tam jsou ty hrozný a zlí. A tam, kde děti nezlobí, tam jsou ty hezký, takový jenom ty čertíci, bertíci. Tak jaký myslíte, že sem k nám přijdou? Zlí nebo hodný čerti? Hodný, no určitě jo. Tady na sbor duha přijdou určitě ty hodný, na sbor podkolenky přijdou možná takový ty horší a na ten komorní sbor tam přijdou úplně ty nejhorší čerti, protože ty holky největší zlobějí nejvíc. Představte si, nechtějí si stoupnout k mikrofonu. Slyšíte je dobře? Já jim to říkám furt, tak pojďte za náma blíž. Víte, co je krásný, když jsme tady tak všichni pospolu, že se můžeme všichni na sebe krásně mačkat, aby nám bylo teplo. Je to perfektní, že jo, se takhle mačkat. Tak určitě přijďte i v to úterý, kdy se tady to budete mačkat s těma čertama. Nebojte, přijde i Mikuláš s andělem. Ale my už teď jdeme na tu předvánoční písničku. Nebudete umět, ale můžete klidně při ní trošičku se vrtět a trošičku tleskat, ať se rozehřejete. Yeah.
dolů nebo chodit dál na to? Tak a nyní je mou milou povinností sem k nám na pódiu pozvat pana starostu města Pelhřimova, pana inženýra Františka Kučeru. Hezký podvečer, vážení spoluobčané. Já jsem velice rád, že vás zase po roce můžu přivítat tady na našem krásném pelhřimovském náměstí na první adventní neděli. Je před námi 21 dnů do štědrého dne. Já si myslím, že to je dostatečně dlouhá doba na to, abychom se všichni na štědrý den připravili, vyzdobili své příbytky vánoční výzdobou, nakoupili zbývající dárky a věnovali ten čas svým rodinám. Víte, kraj Vysočina byl vždycky v minulosti zemědělským krajem. Lidé tady žili v souladu s přírodou, přírodě se přizpůsobovali, zemědělci na jaře zaseli obilí, během roku čelili různým výkyvům počasí a koncem léta úrodu sklidili a měli na podzim dostatek času tu úrodu zpracovat a připravit se na Vánoce. Jenže potom člověk vymyslel pokrok. Pokrok, který změnil náš život, tak jsme se nějak oprostili od přírody. Dneska si všechno můžeme nakoupit v supermarketech, žijeme v takové rychlé době, žijeme v době plné stresu. Já bych vám chtěl popřát, aby těch 21 dnů, které zbývají do štědrého dne, jste nějak zastavili ten rytmus života, věnovali ho svým rodinám, připravili se na ten sváteční den. A ještě než rozsvítíme ten vánoční strom, já bych si dovolil pár slov tomu vánočnímu stromu. Ten letošní vánoční strom není obyčejný smrk, je to okrasný smrk Omorika, vyrostl tady v Pelhřimově v Údolní ulici a technické služby na něj připravili i nové osvětlení. Až se ten smrk rozsvítí, tak společně s ním se také rozsvítí takový malý dárek, který je vedle toho smrku. Ten dárek má takovou krátkou historii. Já když jsem byl letos na konci léta tady na pelhřimovských dožínkách, tak mě oslovil jeden muž a řekl mi, že má takovou myšlenku, že by chtěl vyrobit betlém. Betlém jsem pod vánoční strom. Ten člověk ten slib splnil a dnes se tady betlém rozsvítí. Ten člověk je občanem Pelhřimova, jmenuje se Petr Šulc. Já jsem ho zval sem na pódium, aby nám tady řekl pár slov, ale to je velice skromný člověk, takže já bych mu chtěl aspoň touto formou poděkovat za to, co pro nás tady udělal. A zároveň bych vás všechny chtěl pozvat na 17. prosince sem na Pelhřimovské náměstí, kde proběhne stříbrná neděle. Ta akce se jmenuje Vánoce na radnici. Takže přeji vám pěkný adventní čas. Děkujeme panu starostovi. No a jemu další milou povinností jsem pozvat pana kaplana Martina Bráchu. A jak už jsem slíbila, bude zapálena první adventní svíce. Děkuji za pozvání, děkuji za uvedení. Děkuji panu starostovi za milá slova o adventu. Skoro se dá říct, že nemám co dodat. Chtěl bych vás všechny opravdu co nejsrdečněji pozdravit i jménem pana vikáře Josefa Sláčíka, který se zároveň omlouvá, že dneska nemůže přijít, ale vyslal mě jako nehodného zástupce, tak snad vám to bude stačit. Připravujeme se na rozsvícení vánočního stromu, ale jak říkali pan starosta, vstupujeme do doby adventní. My křesťané se připravujeme na příchod Ježíše Krista. Děti očekávají Ježíška, narození Ježíška, očekávají spoustu dárků. V této chvíli bych měl požehnat adventní věnec. Ten věnec, který nám právě symbolizuje to, že očekáváme. Je to nějaký čas. Adventní čas je dobou přípravy. Dříve to bylo takové velké stišení. A já si myslím, že dnes si opravdu uvědomujeme, že čas je jediná komodita, kterou máme, kterou má každý stejně. A je jenom na nás, jak s touto komoditou naložíme. Protože jsem velmi rád, že se tady pořádá takováto akce,
že se setkáváme na náměstí, u stromečku, ať už u toho zeleného, který teď rozsvítíme, nebo tamhle u té dřevěné budky s výborným občerstvením, nebo u těchto koncertů, protože si myslím, že to nám pomáhá se opravdu je připravit na Vánoce. Říká se, že Vánoce jsou svátky lásky. Pokud chceme, aby tomu tak bylo, tak se na to opravdu máme nějak připravit a myslím, že ta doba adventní je právě tou přípravou. Zároveň ten věnec, který za malou chvíli požehnáme, nám to může připomínat. Jsou tam 4 svíce, jak děti zpívali, které postupně nějak zapalujeme a uvědomujeme si, že už se to blíží. Chtěl bych nás všechny pozvat k tomu, abychom si uvědomili, že to světlo, které se postupně zapaluje a ten čas, který společně strávíme, nás připravuje na to, abychom prožili opravdově s láskou Vánoce. Najděme si chvilku, najděme si čas na společné setkání, na ty momenty, kdy budeme možná jenom v tichu spolu, anebo možná ve veliké zábavě zde na koncertě nebo u půjče, anebo možná jenom hledět do té svíčky, ale být spolu, spolu v lásce. Než nám toto připomíná ten adventní věnec. A nyní přistupme ke krátké modlitbě. Věčný Bože, ty znáš touhu lidského srdce. Dáváš se nám poznat a voláš nás k sobě. Děkujeme ti za to, že nás nenecháváš bez pomoci, ale sesíláš nám své světlo a svou spásu. Prosíme tě, požehnej tento věnec, ať je pro nás znamením toho, že nám, kteří žijeme v čase, dáváš účast na svém věčném životě bez začátku a konce. A svíčky, které na něm budeme rozsvěcovat, ať nám připomínají, že jsi nám poslal svého syna a chceš, abychom ho následovali a žili jako děti světla. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků.
krásně rozespívali, tak my si dáme ještě jednu písničku. Tam budeme. No, luskat nám asi moc nepůjde v těch palčácích, tak můžeme zase tleskat. A pozor, zkusíme všichni ten refrén. Radujme se, bratři, náš pán přichází. Přichází teď? Nevíte? No správně, no přichází právě ta chvíle, kdy se nám možná, jestli umíte počítat od jedničky do desítky, možná se nám potom ten stromeček rozsvítí. Zvládnete to? Už jste se to vy prvňáčci učili ve škole, počítat od jedničky do desítky? Kdo to umí? Dobře. Děti, tak my si to vezmeme pěkně pomaloučku a pěkně začneme potichoučku a budeme ten hlásek zvyšovat a potom si tu desítku můžeme trošičku zakřičet. Dneska to máte povolený zakřičet, jo? Jinak ve škole se křičet nesmí, víte to? Dobře. Zvládneme to? A těšíte se? Tak jdeme na to. Tak dobře, tak pan starosta říkal s panem kaplanem, že nám pomůžou, kdyby jsme to náhodou my spletli, protože ty čerti nás tady možná v tom takhle popletli. Tak jdeme na to. Tak počkejte, trošičku se stí takhle. Pojďte a budeme se i nahoru zvedat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset! Stromečku rozsvítce! Hurá! No perfektní, povedlo se nám to, pojďte si všichni zatleskat! Musím vás pochválit. Krásně jste to odpočítali a dneska to vyšlo hned na poprvé.
Pamatujete si, že jednou jsme počítali špatně a ten stromeček se nám nerozsvítil? Museli jsme počítat ještě jednou. Dneska to vyšlo. My se s vámi pomalu rozloučíme, ale ještě než si zaspíváme poslední, zase to bude taková krátká modlitba. Právě o tom Ježíškovi, na kterého teď ty čtyři neděle budeme čekat. Zaspíváme si krátkou modlitbu Beránku Boží. Tak vás ještě všechny zvu do Muzea Vysočiny, kde paní doktorka Miroslava Kvášová si opět připravila krásný vánoční příběh, tentokrát to bude o Ježíškovi, ale také o Santa Clausovi, no a o těch ostatních, které k Vánocům patří, takže tam vás srdečně všechny zvu. Na čertovské rojení už jsem vás pozvala. Ještě bych vás ráda pozvala na krásný adventní koncert, které pořádá kulturní zařízení ve spolupráci se Základní uměleckou školou. Bude to adventní koncert v divadle Lubomíra Lipského a bude to adventní koncert s Pepou Wagnerem, kde vystoupíme všichni my zpěváci a také jazz band, který vede pan Jaroslav Dušek. Pan starosta vás již pozval na Vánoce na radnici. No a co nám ještě chybí? Ještě nám chybí Česko zpívá koledy, to určitě přijďte. To bude také 13. prosince, takže přijďte si společně se zábojáčkem a se zábojem sem zaspívat naše krásné české a moravské koledy. No a pak už nám zbývá jenom Silvestr a nějaký novoroční koncert, takže určitě se mějte krásně. My vám přejeme nádherné Vánoce, jak pan kaplan říkal, přejeme vám také krásné sklidnění před těmi Vánocemi a určitě neodcházejte, protože po této poslední písničce malé děti rozpustíme, ale ještě si chviličku zaspíváme. Prosím rodiče, aby si potom přišli ze zadu pro děti, aby se náhodou nestratili. A děti, kdo se ztratí, tak přijďte sem na pódium. Letos se nikdo nestratil, tak je to zatím perfektní. Mějte se krásně a poslední písnička, kterou vám zaspívá pěvecký sbor Duha, Podkolenky, komorní sbor s paní učitelkou Zajícovou, s Danou Bestarostovou ze Základní umělecké školy, loučí s vámi kulturní zařízení města Pelhřimova a samozřejmě město Pelhřimov. Mějte krásné Vánoce a krásný adventní čas, který právě dneska nastal. Naschledanou. Děkujeme.